Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé. Zdravím vás a zvu vás k přemýšlení nad knihou Zjevení. Naše dnešní téma je, proč přichází hrůzy apokalypsy, aneb jak jednoduše pochopit všechny pečeti, trubky a nádoby hněvu. Při četbě knihy Zjevení narážíme na řadu pohrom. První skupinou z nich jsou pečeti, další skupinou jsou trubky nebo možná šofary a poslední skupinou jsou nádoby hněvu. U těch pečetí čteme následující. První pečeť, jsme v 6. kapitole knihy Zjevení, je bílý kůň a na něm jede válka, dobyvatel, který dobývá. Druhá pečeť je červený kůň, kde má v ruce ten dotyčný meč a je poslán zabíjet a ničit. Třetí pečeť přináší černého koně s jezdcem a ten má v ruce váhy a přináší drahotu. Čtvrtá pečeť je plavý kůň, který přináší smrt pro jednu čtvrtinu obyvatel země. Pátá pečeť ukazuje mučedníky, kteří volají a touží po spravedlnosti, po božím soudu, tom soužení, ve kterém zápasí. Šestá pečeť popisuje sérii zemětřesení, prostě likvidaci země, ničení. Sedmá pečeť, kde je celý ten zapečetěný svitek otevřen, popisuje a uvádí další řadu soudů, kterými jsou takzvané trouby nebo trubky. První z nich je o krupobytí, ohni a zničení třetiny rostlinstva na zemi. Druhá z nich je najednou hora s ohněm se vrhá do moře a třetina moře se mění v krev a třetina ryb umírá. Třetí z nich je hvězda Peliněk, která padá a otravuje třetinu studní. Čtvrtá z nich je zatmění slunce, měsíce, hvězd, tma. Pátá z nich dává klíč od studnice a propasti, odkud vychází dým a kobylky, které trýzní obyvatele země. Šestá z nich je rozvázání andělů, kteří trápí jednu třetinu lidí. Když to takto vidíme, tak vidíme ničení a děs, ale jako kdyby to souznělo s tím, co čteme v Exodu o egyptských ranách, kde vidíme také krupobytí, moře, vodu měnící se v krev a umírající ryby, kde vidíme otravu, která přináší nemožnost pít vodu ze studní, kde vidíme tmu, která trápí celý Egypt na několik dní, kde vidíme trýznění kobylkama, kde vidíme anděla z houbce, který prochází Egyptem a zabíjí lidi. Vše toto je soud nad zemí. U těch pečetí si můžeme říkat, možná v tom žijeme. U těch trub možná se to někdy někde v nějaké podobě odehrálo. Ale je to něco strašného, co soudí zem. V nebi je potom při otevření sedmé té trouby radost z dokončení božích soudů. Z toho ne, že se to děje a odehrává, ale že se ukazuje boží spravedlnost. Ale zároveň je tam zvěst o tom, že je potřeba ještě potvrdit a k tomu poslouží závěrečných sedm ran. Zlé vředy, moře jako krev a vše hyne. Prameny a studně se mění v krev. Všude. Pálivost, slunce se zvýší, tma nastane, jako nikdo nikdy nezažil po celé zemi. Vyschne řeka Eufrat a nastane příležitost závěrečné bitvě a zároveň přijde zemětřesení, krupobytí, zmizí ostrovy a hory. Takto vypadají pohromy v knize Zjevení, kde můžeme říct, že možná ty pečetí nějak zažíváme, můžeme v nich stát. To, co je dál popsáno, se někde v nějaké podobě odehrálo, ale jako celé to naprostá destrukce, která se stupňuje od čtvrtiny země po celou zemi v závěrečných ranách. Kdo zatím stojí? Ten, kdo zatím stojí, je zabitý beránek, ukřižovaný. On je ten jediný, který má právo otevřít ten svitek s těmi sedmi pečetěmi, které postupně ukazují ty čtyři jezdce apokalypsy, hlas mučedníků, pohromy na zemi a uvolňují prostor pro další ty boží soudy. Beránek je ten, který tím vládne. Beránek otevřel první ze sedmi pečetí
a uslyšel jsem jednu z těch čtyř bytostí, jak řekla hromovým hlasem. Tak to zaznamenává Jan, 6. kapitola. Beránek je ten, který postupně otvírá pečeti a přivádí na scénu ty pohromy. Beránek je ten, který je má v rukou. A má je v rukou z důvodu ne, aby nás děsil, ale z důvodu, který se zjevuje při té sedmé troubě, kde starci, kteří jsou kolem trůnu, vyznávají: děkujeme tobě, pane Bože všemohoucí, který jsi a který zbyl, že se schopil své veliké moci, ujal se skvělování, národy se vzbouřily, ale přišel tvůj hněv, přišel čas soudu nad všemi mrtvými a čas odplaty pro své služebníky, proroky a svaté i pro všechny, kdo ctí tvé jméno, malé i velké. Přišel čas zkázy těch, kdo kazí zem. Možná hledíme na hrůzy a třeseme se, ale zvěst tady těch hrůz, tak jak ji čteme na první čtení, je: vládne Beránek. Vládne Ježíš Kristus, který ukazuje svou spravedlnost těm, kteří ho následují a kteří trpí pro tu spravedlnost. To se děje při sedmé troubě, to se děje při páté pečeti. Pojď, věz, zvítězil Beránek. On vládne nad čímkoliv, co se tady na této zemi udá. On vládne. Těžme se tím. Děkuji, pane Ježíši, že vládneš, že ty jsi ten, kdo držíš tento svět a kdo prosadí svou spravedlnost. Dej nám po ní toužit, dej nám ji vidět, dej nám k ní vytrvat. Amen. Děkuji za pozornost a ať se na vás Pán Bůh usmívá.